Ahoj, jmenuji se Filip a v rámci Národního muzea koordinuji digitalizaci zvukových dokumentů. A rád bych vám představil, jakým způsobem zachraňujeme zvukové nahrávky na fonografických válečcích a gramofonových deskách. Nyní se nacházíme v Národním muzeu, Českém muzeu hudby, kde máme specializované pracoviště na záchranu zvukových nahrávek. Půjdeme se podívat do fotostudia ke Katce Figarové, kolegyni, která nám fotí gramofonové desky a fonografické válečky. Já jsem Kačka a provedu vás procesem fotografování etikety gramofonové desky. Proč je důležité gramofonovou desku vyfotografovat? Gramofonovou desku fotografujeme, protože chceme zachovat její archivační kopii, nebo spíše archivační kopii té etikety. Dalším důvodem je, že ten můj pilíř té workflow, tak je fotografování, ale po mně následuje ještě katalogizace a evidence. A vlastně v té naší workflow my se snažíme minimalizovat přesouvání a zacházení s těmi sbírkovými předměty, protože samozřejmě čím více ten předmět přesouvá, tak tím je větší riziko, že se nějak poškodí. Takže vlastně když ode mě ten dokumentátor dostane digitalizovanou kopii etikety, tak se tohleto riziko mnohem zmenšuje. A zároveň ten dokumentátor má mnohem větší svobodu v tom, že se může různě zazumovat do té etikety a může odhalit i detaily, které by normálně pouhým okem neviděl. Kde celý proces fotografování gramofonové desky probíhá? Fotografování probíhá tady v Českém muzeu hudby v našem nově zbudovaném fotografickém studiu. To studio je dimenzováno přímo na fotografování etiket desek a krabiček válečků. V tom studiu máme speciální fotografické rameno, které je ukotvené do zdi a umožňuje nám snímat desky ze zhora. Dále fotografujeme pomocí takovéhle profesionální zrcadlovky a velmi kvalitního objektivu, který zajišťuje opravdu velkou kvalitu toho snímku. Dále svítíme objekty pomocí LED světel. Kdo se fotografování gramofonové desky účastní? U fotografování jsem vždycky přítomná já jako fotografka. Já zajišťuji hladký průběh fotografování, kontrolu správné nastavení světel, jestli máme správný počet snímků a tak podobně. A pokud fotografujeme nějakou větší sbírku, třeba která čítá stovky až tisíce kusů desek, tak mám u fotografování jednoho až dva pomocníky. Jeden většinou vytahuje desky z krabic a z obalů a podává je druhému a druhý vlastně pokládá ty desky na fotografickou plochu a potom otáčí na druhou stranu. Co následuje po vyfotografování gramofonové desky? Po fotografování následuje opětovná kontrola správného počtu snímků. A zároveň ty snímky musí být správně přejmenovány vlastně podle QR kódu, který má každá deska unikátní. A poté se fotografie naimportují do postprodukčního programu, kde já dělám různé operace jako redukce nějakých optických vad objektivů, správné přidělení barevného profilu a podobně. A po exportu předávám tyto digitální kopie těch etiket dokumentátorovi, který následně provádí evidenci a katalogizaci. Výsledkem fotografování je věrná digitální kopie etikety gramofonové desky.